Drahý pane prezidente, milá soudružko Semelová, vážení soukmenovci, kavárenčtí devianti. Dnes bych se chtěl především zastat vás, soudružko Semelová. Totiž i přes váš úspěch u soudu minulý týden jsem si všiml, že váš obraz u veřejnosti není zrovna lichotivý a to ku podivu dokonce i u některých z nás zemanovců. Pokud jde o ten soud, No, vy jste dějepisářka, to znamená, pokud říkáte, že si to ta Horáková zasloužila a že nás Rusové v 68. osvobodili, tak určitě máte pravdu. Navíc, vy jste tady oběť. Vy jste ten politicky pronásledovaný člověk. Vždyť vás z politických důvodů vyštvali ze školství do parlamentu. Vy jste se musel vzdát milované práce a stát se poslankyní. Tak takhle. Vypadá ta jejich slavná svoboda, že? Chtěl bych se vás dnes ale zastat především jako ženy. Lidi. Mějte rozum. Co pak může být učitelka zlá? Už z podstaty svého povolání má ráda lidi. Pokud vím, tisíce obyvatel Prahy 12 dodnes vzpomíná na vaše nezapomenutelné hodiny dějepisu, třeba na barvité a košaté vylíčení Josefa Vyserionoviče Stalina. A pak ta lež, že jste ježibaba. Samozřejmě, že to se sousedovit s dětmi, které přišly na koledu, byla jen nešťastná náhoda. Mařenka se opřela o horký sporák, jeníček si to špatně vyložil a hle, pomluva je na světě. Také to s tím šířením perníku po sídlišti má určitě nějaké rozumné vysvětlení. Nakonec, přátelé, bejte se sami. Tady mám obrázek Ježibaby. A tady mám fotografii soudružky Semelové. No uznejte, že po dobu by mezi nimi našel snad jedině blázen. Já vám rozumím, soudružko.